Can you go feed this chicken and show it? Jasně. Počkej, už mám slepici? Jo, slepici! Maki! Počkej, máš jí zatím v ruce. Ježiši! Čus, já jsem Šurika a dneska to je další díl z Ven Maki Craftu s Maki. Ahoj. A dneska, jak si můžete za náma už všimnout, Maki se dala do stavení našeho baráku, ano. Říkám Maki, protože je celý z růžovýho dřeva, takže jsem ho neudělal, já opravdu ne. Ano, a doufám, že se vám líbí. Ne, ale on je fakt jako fajnovej, že jako tam to spojení toho tmavého hnědého dřeva a toho růžového je to celý prosklený, takže to bude fakt parádní. Ještě to sice není postavení celý, ale za chviličku si ho projdem. Ještě tam teďko nepůjdeme, protože na začátek musíme udělat jednu takovou věc, aby jsme tady potom nemuseli za sebou jako celou dobu čekat. Jo, dneska si konečně. Tady koupíme slepičárnu, kde který tady Maki hezky dáme. Sem. No, ne, jakože tebe dáme ty slepičárny, víš? A proč mě, když ty pomlouváš víc? Dobře, to je pravda. No, takže půjdeme se na to dneska kouknout, koupíme si teda slepičárnu. Potom vám vysvětlíme, jak se teda konečně tady dojí tyhle ty krávy, protože v minulém díle, který by the way máte dokonce i nahoře zase v kartě, jo, tak v minulém díle jsme si koupili a pořídili krávy a tady ovečku, který nám teda už dávají konečně mlíko, a akorát jsme si jenom nevysvětlili, protože jsme na to nějak potom nebyl čas, tak jsme si nevysvětlili, jak se teda dojí. Já už jsem se to teda naučil, je to teda fakt jako jednoduchý, úplně v pohodě, takže se na to potom kouknem. No a potom si teda uděláme nějakou prohlídku teda baráku a koukneme se teda na slepičárnu, která se na, během té doby snad už teda doufám postaví, takže jsem na to hodně zvědavý. Takže jdem se do toho rychle vrhnout, Maki nám už za chvilku nechám uteklet, koukám. Ano. Jo, koukám právě pro bobule. Ano. Dobře. Tady zahrádku máme teď už žádnou zalitou, takže o to se teďko nemusíme starat, furt nám to vydělává, což je fakt parádní. Koukejte na to, mám zase dalších 10 tisíc, takže teďko v podstatě je mým, momentálně mým tím, jak to říct, no prostě já musím teďko platit jednoduše. Spíš se vás všechny sklízí a nemám já nic, jo. To je taky pravda, protože Maki furt pracuje. No, tak jo. Teďka jsi to přiznal, že pracuju. No já taky, ale na zahradě. To bude úplně normálně, jak si to představuje. Ty budeš pracovat vevnitř, já budu pracovat venku. OK, no nicméně, lidi, než se do toho vrhneme, budu moc, když hodíte like pro tohoto videjko, protože ty krásy hrozně nás těší, jak se vám tato série líbí, takže když tady bude 800 likeů, bude to vážně parádní a jo, jdeme se do toho rychle vrhnout tu slepičárnu, jdeme si ji rychle koupit, tady jdeme za Julifem. Což je to? Šup. Buildings so time consuming. Jaha, on už je 8 hodin večer. Já jdu spát. Máme tu novej den. Maki, co to tady máme? Máme rajčata. Moje. Jak tvoje? Moje. Počkej, ale já tady mám taky jakože ještě několikát. No ty je tam vidíš, ale nejsou tam. Teďka jsi to rozbil, no jo, no. Mě jsi to vyčítal. Tak já se aspoň to rajče s ním, protože to rajče jsem ještě neměl. Nebo ne, vám si jedno tady máš ještě, aby si to teda prodala, no. No, takže Maki to tady se o to hezky bude starat. Koukám, že máme teda, mám teda 7 hodin ráno, což je teda pěkně na prd. Kdo by chtěl sakra v 7 hodin ráno vstávat? Já teda ne. My musíme vstávat, kdo chodí do školy. Takže, a do práce. Takže já ne. Ne, dělám se legraci. Ale on má otevřít no teda o 9 až, no, takže ještě chviličku. Ale je lepší než po 10, ne? Jo, to je pravda. Takže chviličku ještě počkáme. Já tady teďko s něčím neodhledám kamínek. To můžeme by the way taky prodávat, ty kameny, to by mi se sem ti říkal. Jo, říkal. Jeee, pardon. Blbý co? No, já se zapomínám, to je hrozný. No. Dobré, takže toto prodám, jakož máme čas, tak vám můžu ukázat teda to s těma krávama, v podstatě je to úplně jednoduchý, máte tady jakovýhle foder, máte tady jakovouhle mističku, do té mističky budete dávat krmivo, oni se sami najedí, což je celkem právě jednoduchý. A v podstatě máte takovýhle hřeben, kterým je teda musíte hřebelcovat, musíte se o ně starat, oni vždycky potom takhle vám tady dají srdíčka, že jsou spokojení. A potom je v podstatě můžete teda jakoby rovnou podojit. Takže vezmete si tady takovouhle věcičku, jmenuje se to Milker. Mám tady dokonce i Endermana, ty krásu, paráda. Tím Milkrem v podstatě stačí, když pravým tlačíčkem podržíte a vy z toho dostanete takovouhle malinkatou lahvičku mlíčka. Takovouhle small milk, jo. Sice jsem tady potom dostal takovou i větší lahev, ale teda nevím, jak už jsem to z toho dostal, to vůbec nevím. Takže asi tak, no.
Takže máme teda 3 mlíčka, ty mlíka nejdou pít, což je teda pěkně na prd. Chceš mlíčko? Nechci mlíčko. Nechceš si ho prodat? Jo, a když tak máme nové pesky, nebo spíše jsme jo, si to je taky pravda. Vylepšili. Jo, to jsme taky na to přišli, a já jsem teda na to přišel úplně náhodou. Když si vezmete tyčku, hej, on nám krade, koukej! Kde? Enderman, jak nám krade věci? Ale houby. No ne. Kdo to vzal? No, ukrad nám tam dirt. Ale houby, to si přinesu už. Vidíš ho tam? Jo, vidím. Zabo! Asi budu mrtvá. Já ho zabiju, počkej, já ho zabiju. Pomstím se! Sem tě teda. Dobře, hele, máme enderpearlu další. Super. Paráda. Hele, on už má, ještě nemá, on už má otevřený, tak jo, teď jdeme koupit tyhle tu slepičárnu. Ano. U Julifa. Shop. Poultry farm. Musím mít teda jen 100 dřeva. Já jsem toho 100 dřeva ještě nevzal. To je... Počkej. Ne, to není tady. To, má, to je tohleto. Mám vzít normální, nebo jaký mám vzít? Jo, normální máš málo, ne? Kolik potřebuješ? 100. Tak já ti jdu nasekat. Já jsem ti to tak trochu sdělala teďka. Ajajaj. No moc si to neřeknu, že chceš dřeva. Já jsem na to úplně zapomněl taky, no. Tak jo lidi, máme teda konečně dostatek dřeva, jdeme koupit od toho Julifa tu sapičárnu. Bye. Paráda, už mám tady jenom 6000, úžasný. O, a je to fakt malinkatý. Jo? Tak jo, super, aspoň se tak nám to sem bude vejít. Přesně, dáme to teda sem hned vedle té naší malinkatý farmičky, já tady dám... Pravím, uvidíme, jestli se sem vejde, no teda je to jen tak nahňahňaný, takže spíš asi nebrý. Ne. Dáme mezi tím menší odstup. Prostor, takhle, okej. Okay. Tak já když tak pokácám tenhle ten strom, pokácám. Hele, bude to asi potřeba. Jo. A, tak mi dej zase chvilku. Nebo chceš sekirku? V cajku? Počkej, tak já ti seknu zatím tohleto a ten zbytek pak dodělám. Ale počkej, stačí jim tohleto, už jim stačí jim tohleto a máme to. Jo. Jo, úplně v, hele, v pohodě a... No, tak tím pádem good. A jeden tenhle, ten už se to tam vejde, si myslím. Hele, ukaž. Koukni se. A... ještě jo. Ježiš. A nebo on se mu to možná postará. On se mu to postará, hele. Shift, už to staví, pozor. A nebo to staví ta holka? Já nevím, tak uvidíš. Ne, už jde Julif. No, vidíš, já tam mezi tím to, buď mě podkope a... No, on tě podkopává už. On tě má na fera podkopává. To si děláš fakt legraci, ne, ty tady jako podkopává. No, tak já budu brát to dřevo aspoň, dobře. No, takže Maki se mám teda postarat tady o tohleto. No a ještě se koukneme teda rychle na toho psa, protože jak jsem říkal teda, přišli jsme na to plnou náhodou. Tady stačí, když si vezmete tyčku. A pravým tlačítkem na toho svého vašeho psa vlastně kliknete. Tady se ho můžete pojmenovat, máte tady jeho level, pointy, můžete mu nějaký přidávat, tady koukám, že máte tady třeba že Bedfinder nebo Wolf Mount, jo, i to se vám ukážu. V podstatě já jsem ho naučil to, pravým tlačítkem, já jsem ho naučil to, že v podstatě na něm můžu jezdit, čuž na to, jo. Má na féra, jsem ho naučil, že prostě on je můj otrok a musí on je můj otrok, on tak musí, to bylo dost donusný. Já vím, ale musí mě nosit, hele, koukej, jak lítá úplně, jak magor. Ale tak to není otrok. Jak prostě jede. Jsi otrok. To já jsem si teďko představil, nebo vybavil jsem si ten díl Simpsonových, jak tam Homer jezdil na nějaký tý lamě a ona pak úplně, ježišpada, nech mě bejt a utekla od něj. No. Takže takhle, a ještě zároveň jsem ho naučil i plavat, což je taky super, tam taky, když mu přidáte ten bodík, tak on v podstatě může takhle, no, jenže problém je to, že já jsem asi moc těžkej, ne, dobrý, vyplaval. Prej, asi jsem moc těžkej, o tom by se dalo diskutovat. Ale, prosím tě, no, takže asi tak, a ještě jsem ho naučil to, že má v podstatě na sobě takovýhle dvě malinkatý čestky, jenom teda nevím, jak se to... Otvírá, no. Třeba se shiftem nepůjde to? Trošičku jaký problém, jako nevím, no. Pravím trošičku, ne, nevím, hele. Dobře, tak jo, Maki, provedeš nás naším baráčkem. První patro, druhý patro, prosklený hořešek, asi vše. Ne, já si tady vůbec nevím, co budem dělat, ale mám tady krásný výhled samozřejmě, že jo, do vody. Jo, a udělal jsem balkonek. Tady i cestičku na druhou stranu. Tamo. Dohle tady bychom si možná udělali... chtěla jsem říct sklep, myslím. Myslím na čestky. Pokoj a asi bychom si tady pak udělali jakoby do vody prosklený
dno, když to tak řeknu. Jakoby, že bychom si udělali ještě stěnu z celý právě z celého skla, aby jsme to měli hezky, aby jsme mohli koukat hezky do vody, víte, co tam ty rybičky tak. A takhle. A úplně nahoře, tak tam bychom asi, budeme asi spinkat, máme krásnou střechu samozřejmě, že jo, a nakonec si tady uděláme balkon. Jo, přesně tak. Tady ten balkon si myslím, že by mohl být fajn, že by tady takhle mohl být takhle udělaný, že bychom mohli koukat hezky na vodičku. To asi jo. A mohli bychom tam udělat právě ten skokánek do vody. A taky. A budu tě tam zkazovat. Cože? Pššt. No, tak hele, co ten Juliv, jak si tady o to stará? Hele, jede jak magor, ale ještě furt to postavený teda nemá, protože on to má být docela velký. A nevadí, dej mu čas. Dáme mu čas, no jo. Kudinka. Tak se, jdem se bez tím prospat, jestli třeba se nám něco nevyroste? Můžem. Já potřebuji stejně jíst a nemůžu. Ale málo surovin, musíme si něco schovat. Sakra. Já chci všechno kukuřici, já chci. Nejez to! Já to nejedla. Nejedla by. Mám jenom 9. A jednu jsem rozbila. No koukám, 2. 3. Ježišmarja. 4. Ježišmarja. Blbý tlačítko, no. Bože. No, teďka jsme přišli o další, no. No nevadí, ale jako abych se přiznal, je v tom létě je to dobrý mít právě takhle tu kukuřici, protože ona právě hodně se obnovuje sama od sebe. I ty rajčata sami od sebe se obnovují, což je taky paráda. Stále plodí. Právě to furt plodí. A co je teď to je korn, to je další kukuřice a tady jsou další rajčata. My v podstatě nic jiného nemáme, ne? Cože? No, nemáme. Co nemáme? Nic jiného než rajčata a kukuřici. Ne. No, takže tak. No dobře, tak počkáme teda na to Julifa, až mu to postaví a koukneme na ty slepice, co a jak se tam všechno s nima dá dělat. Cože? Už jsem zase slepá. Aha. A hele, už to bude mít postavený. Jo? A jo? Super, tak jo. Tak já tady teda vrátím Milkr, tohleto, hodím jim tady papu a... Jo, i když mu bude ještě dát ty detaily ještě všechny, Je to hrozná zdržovačka, já vím, no. No to teda. Ale on teďko spadnul dolů, teď bude dělat ty detaily, teď dělat ty detaily. Spadnul dolů, zasmějeme se mu. Hele, no jo, běhá kolem toho, takže počkej, možná za chviličku, že on tady bude dávat čeho takový ty cedulky, kolik má otevříno, kolik zavírá a takhle. A pak přijde ještě ten cápek, pak ještě možná za chvilku otevře teda, pokud teda nebude mít v pátek zavřeno. Je to fajn, takový kurník. Co je vevnitř? Chicken feet. No, to si potom rozhodně vezmem. Co tu bereš hned? Neberu, já to dám, já jsem to srovnala. Takže tak, no. Hej, okej, okay. Wow. Dobře, Foxy Fowl má od pondělí do soboty, no. Od 5 ráno jo, od 5 do 11. To si děláš legraci. Konečně nějaký člověk, který má ráno. No jo, ale do 11 to za chvilku končí. Ale to nevadí. Tak se vyspíme, tak já se jdu vyspat. Ještě chvilku počkej, než on to, než to dodělá. Než vždy to dělá, i když budu chrápat. Já vím, ale už bude sobota zase, jaj. A to vadí? Chviličku. Hele, už tady je, už se najednou spavnula ta holka, ale on tam ještě něco teda furt rachtí. Dobře, už jsi se vyspala, koukám. Aha, super. Tak máš to od 5 od rána, tak ti to může být jedno, ne? Dobře, no ale já jdu sebrat rychle kukuřici, abys mi ji nesebrala. Cože? Jsi hrozná patvara. Já si jdu koukat, co má Ashley. Ashley? Ashley se jmenuje. Má se jmenuje Ashley, jo? Malá slepička! Počkej, ne, já to chci vidět, to úplně jiná vypadá. Ježišmarja, tady máš i... Co? Neřeknu ti to. Počkej, to chci vidět, co tady máme. To je hustý. Ukáž. Chickens provide Iron essential for... Golem. Co? Spider pet. Ježíš, oni tady má ty pety. Jo, to jsou tyhle ty peti. Ježíš, to jsou ty kraviny. Pet. To je hustý. Bože můj. Ale nemám na to. Banan pet. Jo. Je toho tady opravdu hodně tyhle. Z těch petů potom jdou i nějaký různý bonusy, nebo ty peti fungují něco jako čestka přenosná i dokonce. Jo, jasný. No tam máš nějakou čestku. No, to je zrovna ono. Tady. No, nicméně, crafting table pet. Co tady máme? Inkubátor.
to nevím, co jako je. Feeding tray, to bude teda na ty slepice, aby jsme jim tam dávali samozřejmě nějaký to papu. Máme tady teda slípky. Aha. Chicken feed, chicken treat. Dobře, to bude asi nějaký bonus pro ně. Nest box. Tak já koupím slepice nebo koupíš ty? Hele, já kouknu ještě pravým tačíčkem na ní. Ještě chat dám. I love this place in wonderful blah blah blah. Dobře. Jo, počkej. Do you know how to care of chickens? Show me please, tady schválně. Jak se o ně starat? Aha. So, hele, ona tady asi sama holka jenom. Jo. If you know, they will get... Počkej, first you feed... Jo, musíme teda krmit, to je klasika. Jasný. You can feed chickens by hand or with a feeding tray. Jasně, můžeme rukou nebo tím feeding trayem je krmit, klasika. Need a bit love to show a chicken that you love it. You can pick up chickens by... Oh, my je můžeme brát, my můžeme nosit někam. Jezus. Pravým kliknutím na ně, jo? Aha. Just like it to ground to throw them back down. Můžeme s nima házet. No, to zas ne. Jo, čím víc je šťastnější, tak tím bude dělat větší a lepší vajíčka. Jak poznáme, že jsou lepší? Hlavně jak jsou větší, to mě zajímá. A jak jsou lepší? No to taky nevím. Třeba budeme za ně dostávat víc peněz. Je to možný. Can you go feed this chicken and show it? Jasně. Počkej, už mám slepici? Jo, slepici! Maki! Počkej. Máš jich zatím v ruce. Ježiši! Ježiš, ona je úplně taková ta stará, jak bylo takový to. Hrál si někdy takovou, asi ne, si myslím, takovou hru. Ne. Nevím. Nezbíráš vajíčka, tak ne. Jo, ne. Chceš ale... kolík? Jo, asi, no ne. No ne, já... ona není na provaz. Tak musíme udělat asi ohrádku, no. Počkej, tak já vezmu. Ježiš, a to je vtipné, jak vypadá úplně jinak. Jako, tohoto se mi strašně líbí, na tomto modpacku, že tady nemáte ty klasický zvířata, jako máte v Minecraftu, ale máte úplně totálně, no ne, totálně jiný, ale úplně předělaný, který prostě vypadají daleko líp, než to já bych se přiznal v normálně Minecraftu, sorry, kráva, tahle to vypadá prostě luxusně, slepice taky, a no, ovce jako beran, no, vypadá taky dobře. Okej. Okay. Já potřebuji stejný dřevo, to je úplně houby. Ale na, tady máš. Šup, vem si. Já chtěla mít růžovou ohrádku. Růžová ohrádku, tak udělej růžovou ohrádku, no. Jo. Udělej si růžovou ohrádku, šup. Já si myslím. Mezi tím já radši prodám tady hezky tu kukuřici zase, kterou jsem si tady nabral. Tak, prodáme to všechno, paráda. Tak. Tak růžová prej nejde. Růžová nejde? No. Počkej, sapice mi zdrhla. Tak dobrý, už ji mám. Chytej. Růžová ohrádka nejde. Tak to rychle ještě udělej. Kde chceš mít slepici? Někde blízko udělej. Třeba tady předtím to, no, tady to někde udělej. Prostě malou ohrádku a čus. Dáme tam taky právě ten feeding tray před to, nebo k tomu, aby jsme jim toto dávali právě tu věcičku. Já potřebuji ještě tu druhou sráču. Jo, tak to je jednoduchý, to uděláš jen v obráceně, že jo? Já vím. Dobře, v pohodě. Já už to tady hodím. Slepice krásně přistála. Počkej, já ještě vezmu a ti to ukážu. Hoď to tam a hop. Tady to nedělá. Takhle teď. Až teď. Tak, máme jí tam. Hezky vypadá. Já jí teda nakrmím, jo. Mám tady ten feeding. Chicken feed. A je ráda. Máš i torčku, aby viděla. OK, tak jo, takže takhle to máme. A co tečko v podstatě, máme podkecám ještě s touhletou Ashley. Well done, it looks like you know how to care of chickens, jasně. But how do I get... Aha, jak dostane vajíčka? No. Máme tam teda položit nest box. Aha, ten podle mě dostaneme tečko, jasně. Na tomhletom teda budeme mít vajíčka, Maki. Hele, abys věděla. Přesně na tomhletom vždycky hledej... Je tam! Ježíš, Maria. Lidu zase. No co? Ježíše. No, vidíš, a taky z toho máš radost. Pravím? Už vajíčko nemáš. Tak to prodej. A můžu s tím hodit vozem? Ne, prodej to. A můžu to zkusit? Ne, prodej to. To nejde. Aha, škoda, dobře. Tak, OK. Tak, co tady teda ještě, Ashley, remember after... Prodej to. You need a new box. You can buy. Jasně, potřebujeme, když budeme mít víc slepic, tak potřebujeme těch boxíků víc. No tak, to dává smysl, si myslím.
OK. Tak. Jo, počkej, ona má zavříno, proto ona se mnou nechce kecat. Já si právě vždycky říkám, že jako proč sakra už to dál nepokračuje. Tak, OK, tak já se teda vyspím. Tak jenom doufám, že máme teda zalito. Ne. Jo. A dobrý, vydrželo to, takže rychle ještě zalijem. Jo, my jsme zalivali. Ne, ty jsi nezalival, ty jsi sebral jenom kukuřici. Jo, přesně tak. Myslíš jenom na sebe a ne na kytky. Se teďko seklo, takže jsem si říkal, co se sakra děje, ale dobrý, v pohodě. Náhodou já jsem se tady o ně staral celou dobu. No, není to vidět. Náhodou je, všechno zadává plodiny, prosím tě. No, rovno se vyspíme znova. A ať máme právě pondělí, protože ona má už pondělí právě krásně otevřeno, takže rychle to berem, kukuřičku, všechno berem. Paráda. Rajčátka. No a rovnou to ještě taky zalijem, když už teda to tady takhle máme. A ještě se chci teda kouknout právě na ty slepice, jestli třeba nám nedá nějakou tu věcičku na to krmení. Nebo jestli se teda budeme muset teda koupit. Asi myslím, že se taky budeme muset koupit. Koukni se na ní, na to, já to zatím zaleju. Jo, jdu se na to rychlosti kouknout. Protože to už v podstatě poslední věc, co chci. Oh, jejda mana, malinka, tej creeper maky! Co? Kde? Mini creeper! A jde za mnou! Jo, co se ten zažerl v tom milém třísk? Pej, třísk! A ještě velký pozor, ta čůda, takže na to se dávaj pozor, protože je to u těch našich budov, to je dobrý. Já už je po něm, krása. Tak, Ashley, ahoj, prosím tě. Početovat remember after blablabla, tak ne. Už s náma teda četovat nechce. Místo toho teda koupíme teda ten feeding tray za 5 kilo. A jestli maky chceš, to by možná mohlo být fajn, že by si udělal ten quest, anebo to uděláme ještě asi potom v pozadí videjka, že by si udělal ten quest taky, jo, že by si s ní pokecala, aby jsme právě měli ještě jen další slepici, že by toho mohlo být fajn. No, v pozadí videjka to uděláme. Jo, tak feeding tray hodím teda sem, má tam teda slepička jídlo. No a já myslím, že bychom to mohli dneska krásně teda ukončit. Jo, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud je určitě hodně like lidi. A určitě se můžete těšit zítra na další díl u Maky, který vyjde zítra v pondělí v kolem 2 hodiny, takže asi tak nějak. Takže tak, my se nás těšíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus! Čus!